dobrý večer, dámy a pánové. Děkuju, dobrý večer. Musím vám říct, že ještě teď jsem částečně okouzlený z korunovace, kterou jsem pozoroval celou. A to bez ohledu na monarchii, republiku a tak dále. Člověk, který má rád divadlo, tak když vidí korunovaci, tak si přijde na svý. To je divadlo nejvyššího kalibru svým způsobem. A ta představa té organizace, to je něco vesmírného pro mě. A to ještě s koňma, vojákama, to všechno dohromady a přitom tomu udržet ten design, je to něco, co bezmezně obdivuju. Taky jeden kuň tam nacouval do lidí a takový, to se tam odehraje. A pak miluju upřímně řečeno to, že řeknou, korunovace má být ve 12.01. A ve 12.01 je. A my tady vždycky děláme, že když je někdo umělec, takže na čas kašle a matiku neumí a nerozumí racionálním věcem a opařil se, protože nepozná, kde je teplá voda, nebo... Ne, v Británii ne. Británie ovládá drama, muzikál, korunovaci. A mimo jiné, když už jsem u toho, monarchie, nemonarchie, víte, ze všech marných bojů proti nesmrtelnosti, úcta k těm tradicím je možná tím nejšťastnějším pokusem tu nesmrtelnost překonat.